Ve čtvrtek 1. června oslavili svůj svátek děti ve Velešíně. Na louce za Velešínským kinem vyrostlo hřiště plné nejrůznějších her a úkolů. Zábavné stanoviště pro děti připravili sportovní oddíly města ve spolupráci s kulturním informačním centrem. Tady za budovou kina máme to hlavní centrum a pak máme dvě disciplíny, jednu ještě pod poštou a jednu ve sportovní hale Jihostroje, tam je paní Jaboříková se stolním tenisem. Jsou tady děvčata z ASPV, potom je tady hokejbal, fotbal, florbal, jsou tady taekwondisti a minikáry. Abych na nikoho nezapomněla, máme tady prostě 9 disciplín celkem. Máme tady malý skákací hrad a máme tady ČSOP, třídění odpadu, což je zajímavý, protože jsme zjistili, že mnozí ani dospělí neví, jak se správně třídí odpad. A letos tady máme nově i malování na obličej. Jsme připravili tady značky, hledajte malý, a pro větší jsme udělali tady testíky. Jsou tam asi 5 otázek, a takže si je vyzkouší, takže podle tak to dáváme. A jak si děti stojí? Znají dopravní značky? Znají dobře. Děti si nejdříve vyzvedly hrací kartu. Za každé splnění úkolu získali razítko a něco dobrého na zub. Co tě z toho nejvíc bavilo? Třídění odpadu. Prostě klidíš odpad a třeba máš tam papír, plasty a nějaký prostě sklo zelený nebo barevný a tak dále. Mně se asi nejvíc líbilo florbal a nejtěžší asi bylo ty obruče. Děti musely vypátrat i zábavná stanoviště mimo areál za kinem. Vyzkoušet si mohli třeba práci hasičů. Ve sportovní hale pak pingpongový robot prověřil postřeh a herní dovednosti hráčů stolního tenisu. Když jsou malinké, tak tady malují obrázky na tabuli. Ty trošku větší se snaží, protože jsme oddíl stolního tenisu, tak vždycky dostanou pálku a buď mají tam trasu, anebo pinkají do vaničky míčky. No ale už ti největší mají možnost si zahrát proti robotu, jo? Tam je stůl, kde ten robot vystřeluje míčky a oni si ho snaží odehrát, jak jim to jde nebo nejde, zjistí. Jsme to letos trošku zjednodušili, protože loni byla taková dětská TFA dráha, takže dneska mají děti hlavní úkol, aby nám prozradili, jaké číslo na hasiče, namačkat ho tam na takovým. Dá se říct telefonu, no a pak uhasit hořící domeček. Bylo to dobrý, akorát, že to poslední vůbec nešlo. A jaké je číslo na hasiče? 150. Děti se ve Velešíně bavily až do večerních hodin. Každý, kdo získal 10 razítek, si mohl smlsnout na dobrém špekáčku. Ve čtvrtek 1. června se na Raclavi konala velmi významná akce, a to výroční setkání členů Asociace leteckých a kosmických výrobců České republiky, mezi které neodmyslitelně patří Jihostroj. Sejde se tady okolo 40 nejvyšších šéfů leteckého průmyslu České republiky, takže bude probíhat velmi intenzivní pracovní program a prostředí toho hotelu je velmi pěkné, takže všichni budou spokojeni. V rámci výročního setkání asociace projednávala například podporu účasti na zahraničních leteckých veletrzích a výstavách. Česká republika patří v leteckém průmyslu v Evropě mezi špičky. Jsme v podstatě jedna pouze ze dvou zemí Evropy, která má komplexní letecký průmysl, počínaje výzkumem, vývojem, výrobou letadel, motorů, energetických jednotek, systému, leteckého školství, výcviku pilotů, takže druhá taková země už je jenom Francie, a to je evropská velmoc číslo jedna. Je potřeba říci, že tím, jak vlastně v naší zemi byl vybudován letecký průmysl jako komplexní, čili my jsme fakt jedna z mála zemí, která dokáže na svém území vyvinout a postavit letadlo. To v Evropě není vůbec obvyklé, tam se to většinou dělí tyto aktivity mezi 2-3 země, které musí v tomhle smyslu spolupracovat. Český letecký průmysl vzkvétá a sklízí úspěchy na světovém trhu navzdory koronavirové krizi i válce na Ukrajině, a loňský rok přinesl sjednocení.
loňském roce se podařila velká věc. Podařilo se sloučit dvě velké asociace, a to Asociace leteckých výrobců a Svaz českého leteckého průmyslu do jedné entity, která se dneska jmenuje Asociace leteckého a kosmického průmyslu České republiky, což já pokládám za vlastně velmi důležitý prvek nejenom sjednocení, ale získání silné pozice, jednotný hlas vůči nejenom státní správě, ale samozřejmě vůči našim partnerům v zahraničí. V leteckém průmyslu se v nadcházejících letech projeví vliv Green Dealu, tedy se část výroby bude zaměřovat i na výrobky s co nejmenším dopadem na životní prostředí. A velká budoucnost leteckého průmyslu spočívá také v bezpilotních letounech. Sobotní dopoledne 10. června bylo ve Velšíně ve znamení tance, hudby a zábavy. Už od rána na náměstí probíhal 10. ročník slavnosti města a Pomalší. Je to už tradiční akce a je to letní festival regionu Pomalší. My to vždycky pojmeme tak, že děláme takovou tu denní část, která začíná folklorem, který teď právě skončil, to byl Bedrník a radost. A teď nás čeká vystoupení dětí ze základní umělecké školy z tanečního oboru. A ten denní program je takový jako pro tu starší generaci, protože potom nastoupí folková kapela a potom nastoupí dechovka a nakonec bude od 13 hodin nebo od 15 hodin bude program pro děti, aby se vyřádili trošku, tak by měl přijet hopsík. Je to takový festival jediný, který se tady ve Velešíně dělá, už má nějakou tradici. Pak ještě večer máme program, ten podvečerní a večerní, tentokrát je to novinka, protože ten máme za budovou kina. Kulturní program doplnili i stánky s občerstvením, místními řemeslnými výrobky, domácími sirupy, marmeládami a dalšími produkty zemědělského hospodaření. Pro děti byly připraveny tvořivé dílničky a hlavně velmi oblíbený historický kolotoč. Nastal čas na vystoupení základní umělecké školy tanečního oboru s nápaditými tanci dívek od 5 do 14 let. Máme opět připravený dlouhý program, protože už nás je hodně, je nás 65, tak máme 10 tanečků. A na jaké téma? Různé. Od maminek, princezen, až po dálný Egypt, dálný východ. Co nás napadlo? Tím budete začínat. Budeme začínat s křídkama. My tančíme moře, je to rozdělené na rejnoky, chobotnice a hvězdice. A ty budeš dělat co? Mořem a doktorky. A já tady vidím ještě holčičky, které jsou oblečené jako egypťanky. To jsou Kleopatry. Všechny tance vznikly společnou tvořivostí paní učitelky a k výsledné choreografii přispěly i sami žačky. Vystoupení byla velmi nápaditá a sklidila velký potlesk. I na kolotoči bylo stále plno. Chci nejprve poděkovat tomu, kdo objednal výborné počasí. Hlásili nám nějaké srážky, ale vypadá to zatím dobře. A účast je hojná, je to perfektně jako obvykle připraveno ze strany našeho kulturního centra, takže je spokojenost na všech stránkách. Stihl jste už si tady nějaký program užít a nebo něco ochutnat? Zatím jsem na začátku, byl jsem s dcerou na kolotoči a ještě se podíváme na nějaké kulturní představení a určitě něco ochutnáme a napijeme si něčeho dobrého. Zábavu pro děti ukončil animátor Hopsík se svým bílým králíkem. Bylo vidět, že je u malých tanečníků opravdu velmi oblíbený. Večerní hudební program u kina byl určen spíše odrostlejším návštěvníkům a protože počasí vydrželo, dopadl celý slavnostní den na jedničku.